Dobrý. Petr Michnev porazil po velké bitvě a zápase plném zvratu člena Uruciu ve třech setech a postoupil do semifinále brněnského Futuru. Petře, jak se vám povedlo za toho nepříznivého stavu 0-3 ještě vykřesat nějaké ty síly a předvést v tom třetím setu dokonalý obrat na 6-3, vyhrát 6 her v řadě? Jak se mi to podařilo, to ani sám nevím, abych řekl pravdu. Soupeř mi trošku pomohl, udělal tam nějaké chyby a já jsem do toho začal víc chodit. Prostě už jsem věděl, že už fakt jako nemám co ztratit, tak jsem začal hrát prostě vabank, dá se říct. Šel jsem do toho a něco tam spadlo, něco ne, on udělal nějaké lehčí chyby, ale mě to tam vesměs spadalo, no, ty rychlejší. Když jsem s ním hrál odzadu relíčka, tak to bylo, to jsem prohrával. No. Byly celkem dost těžké podmínky, zápas byl i přerušený kvůli dešti zhruba na 3 hodiny. Jak se s tímto srovnáváte, s takovýmito podmínkami? No není to sranda pro mě zrovna, protože já jsem měl podobný případ, se mi stal v Braunschweigu, tam se to taky přerušilo a tam teda jsem dopadl špatně, tam jsem to pak nedohrál. Dneska se mi to povedlo dohrát, ale musím něco udělat jinak příště. No. Nebyl jsem v zápase po tom přerušení. V tom prvním setu jste vedl 5-0 a potom to ještě se podařilo Čilanovi zdramatizovat, snížil na 3-5. Co tam se stalo? Vypadl jste nějak z rytmu nebo? No, klasicky jsem si začal myslet, že se to vyhraje samo a nevyhrálo. On pak začal hrát líp. Jinak byla mezi tím prvním a druhým setem byla 3hodinová přestávka. Jak si krátíte čas v takové dešťové pauze? Dá se říct, že jsem seděl a čekal, no. Moc jsem nic jiného nedělal. Postoupil jste do semifinále turnaje, jste zatím spokojený se svojí účastí tady na turnaji? Jo, jsem je super určitě pro mě. To jsem vlastně, jsem potvrdil své nasazení, což je perfektní pro mě, takže teď dál už můžu jenom získat, takže uvidíme.